přípravný zápas Dukly Jihlava před novou sezónou bude hodnotit útočník David Čermák, který se gólově prosadil v Prostějově. Takže Davide, pojďme zhodnotit ten zápas s Jestřáby. Tak zápas to byl těžký na přáteláky, už to mělo docela vysoký tempo. Rozhodně se to nedalo srovnat s tím zápasem, co jsme odehráli tady. Vlastně to bylo trošku něčem jiným. Včera už Jestřáby měli hodně šancí a hodně nás podržel Nik. A na konci se nám to podařilo udržet a vyhrát 3-2. Právě ten začátek průběhu toho zápasu byl podobný jako tady v Jihlavě, kdy Dukla porazila Jestřáby 6-0, ale jak si říkal, bylo to ještě v jiné části toho přípravného období, takže dnes už asi každý piluje na ten start té sezony. Jo, tak je to znát, že se sezona blíží a všichni se posunuli od začátku ty letní přípravy. Dukla si vybudovala vedení 3-0, vedla takhle vlastně jednoznačně až do nějaké 43. minuty. Co se tam potom stalo? Já nevím, jestli jsme zvolnili, těžko říct, musíme na tom zapracovat do začátku sezóny. Jestřáby potom v následných pár minutách dali i druhý kontaktní gól, takže strachovali jste se o výsledek? Ne, spíš jsme se soustředili na to, aby jsme hráli furt naši hru a dokázali zápas dovíc do vítězního konce. Když se podíváme na zápisy v kolonce střelců, tak ty jsi tam podepsán pod druhým gólem. Vaše čtvrtá formace s Tomášem Markabusem a Tomášem Chlubnou vlastně byla podepsána pod dvěma góly, takže pojďme popsat ty vaše trefy. Ne, tak vyplnulo to všechno z našeho pohybu, kterým se snažíme disponovat. A takže vlastně první gól tam Chlub zavážel puk do útočního pásma. Myslím, to bylo nějak 2-1, jeli, našel tam Harkio na středu a ten to krásně vymetl. A druhý gól, vlastně jsme se dostali do situace 3-2, Harky to zase přenechal na vršek na Chlupa a ten mi to krásně posunul před brankovištěm a tam potom už to bylo jednoduchý pro mě. Ty jsi před gólmanem otočil? Jo, tak vyplnilo to, že jsem vlastně najel v rychlosti před gólmana, tak jsem tak nějak akorát ten pohyb nechal být a gólman zareagoval na první pohyb kakosy a potom už jsem měl prázdnou branku. Jak už bylo řečeno, tak přípravné období jde do finální fáze, čeká vás už jenom pouze jeden domácí přípravný zápas, a to s Extraligovými Pardubicemi. Takže v jaké fázi teď jste a jak se cítíš, jaký máš názor na předváděnou hru celkově týmu? To těžko říct, ale tak já myslím, že už se všechno blíží k té sezóně, je to znát, určitě, že jsme udělali nějaký progres a snad to dopilujeme do posledního detailu do začátku sezóny a budeme připravený. Dobrá, díky moc. Máte záč.